Název číslo 1 Šimánová Klára, Lokomotiva Trutnov. Dráha číslo 2 Doubnerová Adéla, Klub sportovního plavání Kladno. Dráha číslo 3 Semanová Barbora, Motorlet Praha. Dráha číslo 4 Janíčková Barbora, Plavecký klub Krokodil Brno. Dráha číslo 5 Vavřínová Adéla, SC Pardubice. A dráha číslo 6 Štěpánková Adéla, Jihlavský plavecký klub Axis. Nejrychlejší zaplavaný nominační čas a současně nejlepší výkon v kategorii 14 letých je Barbora Semanová na dráze číslo 3 a její výkon 2 minuty 20 sekund 27 setin. Že uvidíme, jestli Barča Semanová z Motorletu pokoří hranici 2 minut a 20 sekund, což by byl opět nejlepší výkon v kategorii 14-letých žaček. Barča po 50 metrech 30.02 před Barčou Janíčkovou z plaveckého klubu Krokodil Brno. V 100 metrech mezičas 1.04.91 před Barčou Janíčkovou 1.07.29 a třetí po 100 metrech Adéla Doubnerová z Kladna. Takže bude to hodně těsné. 2.19.83 Barbora Semanová, Motorlet Praha. Opět nejlepší výkon 14-letých žákyň. Poprvé pod 2 minuty 20. Takže blahopřejeme Barče, blahopřejeme Motorletu Praha. Druhé místo Anita Kypra. Takže druhé místo Doubnerová Adéla, Skladna 2 minuty 22 sekund 17 setin a třetí místo Vavřínová Adéla z Pardubic 2.23.36. To je pořadí tří nejúspěšnějších závodnic ve skvělém závodě 200 metrů polohový závod Žaček.